hlavně, že to uspěje, že? To jo, dobrý. Dnešní koncert je tematicky úplně správně, protože našimi hosty jsou žáci a jejich učitelé ze základní umělecké školy ve Frýdlantě. Už jsme je tady měli mnohokrát na návštěvě a jsme moc rádi, že nám zachovali přízeň a že nás navštívili i dnes. Bylo to trošku shoda okolností, protože jsme se nějak domluvili, že by mohli k nám jezdit i jako na soustředění, takže oni se tady už od včerejška děti plně trénují a trénují teda na adventní koncerty. Proto ten dnešní koncert bude už tak lehonce adventně, nebo hodně adventně, teda hodně adventně laděný. Takže já si myslím, že i to počasí, ale tomu tak jako nasvědčuje, že nám to přeje, takže já vám přeji krásný poslech a moc si to vidíte. Já teď přizvu asi flautokolegium ve složení Laura Ramzerová, Míša Erbanová, Tereza Málková, Kateřina Mrázová, Tereza Čepelíková a já. A... Lenka Špringlová. Ano, Lenka Špringlová, prosím vás, to byste nevěděli ještě. My to celé zahájíme, máme nachystané nějaké 4 vánoční písně, my se s dovolením teda ještě naladíme, i když to a zbytek máte na tom programu, takže vám všem přeji příjemný poslech. Thank you.
Jako druhý vystoupí Vítěz Setkáč. Tak Vítěz chodí na solový zpěv teprve krátce. Chodí prvním rokem, je v prvním ročníku solového zpěvu, je součástí i pěveckého sboru Cantus a zaspívá vám tedy Narodil se Kristus Pán. Tak přejeme hodně zdaru. Z růžek, kvítek, kvítek.
Yeah.
Ještě přijdou na řadu dvě poslední písně. S tou jednou jsme se včera rozhodli, že ji dneska si zkusíme tady zaspívat, i přesto, že jsme ji tady po roce oprašovali. Nově tam vám tady představíme solistku, pro kterou to bylo překvapení dneska před koncertem. Je to Tereza Málková. Jedná se o píseň Panis Angelicus a my uvidíme, jak to všechno dopadne. A samozřejmě krásně, jako vždy. A potom teda zazní poslední píseň, na té hodně pracujeme a tam tedy tady naše paní zástupkyně a paní učitelka solostivu nám tam zaspívá takový kousek nádherného doprovodu zpěvného, takže na to se všichni těšíme, pro některé to dneska je velká premiéra, protože to vlastně neslyšeli, ten Gaudium Pura. Takže ty dvě písně jsou taková velká zkušební, jakoby generálka, premiéra pro nás, tak na nás hezky myslete, ať nám to krásně vyjde a já už nebudu zdržovat, a můžeme začít. Tak. Můžete mít. Thank you.
Tak. Já doufám, že se vám to líbilo. Srdečně bych vás ráda pozvala i na 10. prosince do Hejnické baziliky, kde bude společně tady pěvecký sbor zpívat. Teda společně bude tam i orchestr pana Ištvána Matejče ze základní umělecké školy Jabloňová. Takže tímto vás srdečně zvu a uslyšíte nás tam. A to je asi vše. Já vám přeju krásný zbytek dne a víkendu hlavně. Tak děkuju určitě pěveckému sboru. Kanto, soustředění bylo krásné. Já doufám, že děti vám poslali, v jakém krásném luxusu jsme bydleli. Bylo to velmi příjemné a budu se těšit někdy příště. Tak teď už je to opravdu vše. Spolek pro zvelebení Jindřichovického kostela Kampána chtěla poděkovat paní učitelce Lence Špringlové, paní učitelce Vladimíře Dančevské a naší paní korepetitorce. Ano, tady máme Hanice Zůramové. Ano, tady dole, prosím vás, naši dvorní korepetitorka. Manžel celou dobu zažívá ruce, protože zima, takže děkujeme velké díky. Tak a samozřejmě děkuju i všem dětem, ať už menším nebo větším, kteří přijeli prostě dneska nám tady zaspívat. A já bych vás chtěla pozvat ještě sem k nám do kostela dnes 16. prosince, kde zde vystoupí místní soubor Pohoda od 16 hodin, je to tamhle, potkám, od 16 hodin. A pak 22. prosince bude ještě jeden koncert, kde vystoupí Solideo, což je takový soubor, který hraje středověkou hudbu na kravské rohy a na kosti zvířecí a určitě to stojí za to. Takže přijďte se na nás podívat a ještě jednou díky. A já poslední dík ještě organizátorce Zuzce Hoďarové i za ten úžasný penzion. Doporučujeme teda mimochodem.